nenapadlo vás nikdy, jaký by to bylo, kdyby merunky anebo normálně ovoce měly prostě duši a nebo mozek a chtěli prostě dosáhnout to, co jako my, jakože dospět, někoho poznat, prostě zamilovat se, cestovat, něco dosáhnout. Ale prostě, jakož by byly merunky, tak by normálně furt umírali a neměli by vlastně jako žádný, prostě nedosáhli by žádného štěstí, prostě lidi by je trhali, žrali nebo by vadli, ale prostě každá merunka by pořád jako měla sen dosáhnout něco jako víc. Byly by kvůli tomu prostě jako smutný, ale furt jediný, co by jim zbývalo, by byla prostě ta naděje, protože jako co ono, jako nechceš přijmout to, že nikdy v životě nic nedokážeš a jenom uhněš, že jo. Takže jestli vás to někdy napadlo, jaký by to bylo prostě na prd pro ty merunky. A tenhle strom jsem teďka vymyslel, že je známý tím, že každou noc vstane se svýma kořenama a jde se projít. A nám moc jako nezáleží na těch kamenech, jestli se udržují. Ještě, že tady žijou malí trpaslíci, kteří se snaží udržet na místě. Díky trpaslíci za to, že jste. Ahoj Dášo, proč jsi smutná? Protože zavřeli všechny vyhlídky na Pravtěcký bráně. Bez toho, aniž by dali někam nějaký oznámení, když už sem jdete kurva 10 minut. Dobře, 10 minut to jsem možná ubral, protože to bylo třeba hodina. A jdeš prostě z nějaký stezky, která je přímo na tohle místo. A kurva nemůžeš tam dát nějakou ceduli? No a další věc, když už tenhle vejle byl hrozně pěkný, ale jsou tady třeba 3 turistické věci, které jsou tady napsané, že chceš vidět, takže jsme tam byli, nějaký soutězky a tohleto, a všechny 3 jsou zavřený. Tak děláš se z mě prdel, chápu, že jakoby je to prostě v období, kdy tady je málo lidí, ale no, začíná jaro. A který idiot dokáže prostě schválit to, zřejmě v kraji, že 3 věci jsou tady zavřený? Tak to jste úplný kreténi?